daleko v zemi hor, pod vysokým sluncem, kde voní vzduch medem divokých včel, kdysi dávno ještě dřív, než přišli první lidé, žil mocný Alba. Narodil se s nebem a zemí, vyrostl s první trávou a prvním lesem, zmoudřel s příchodem bílého sněhu. Národy jsou solí historie. Pojďme si vyprávět o jednom z nich. Pojďme si vyprávět o jednom z nejmenších národů světa. Národu Ketů, který obývá břehy velké sibirské řeky Jenisej a několika jeho přítoků. Ve vesnici Sulomája, která leží na břehu podkamenné Tungusky, žije 94 Ketů. Je to desetina celého ketského národa. Ketové jsou jedněmi z nejstarších obyvatel Sibiře. Jejich eposy vyprávěné po staletí přinášejí svědectví o příchodu lidí na břehy dolního Jeniseje a jeho nejbližšího okolí, odkud si z dalekých hor. V Sulomaji žije 94 Ketů a 100 obyvatel jiných národností, převážně Rusů. Je tady pila, pošta, trojcítka a kravín se 7 kravami, které dávají mléko pro mateřskou školku. Protože karavana zásobovacích lodí připlouvá po Tungusce jednou za rok, na jaře za velké vody, jsou potraviny na příděl. 3 hovězí konzervy pro osobu na měsíc, 18 konzerv kondenzovaného mléka, 1 láhev vodky týdně. Nepočítá se, co si přineseš z tajgy a ulovíš v řece. Věda nedokáže uspokojivě vysvětlit původ Ketů a vznik ketského jazyka. Nejmodernější hypotéza vychází z jazykové, antropologické i etnické podobnosti Ketů a severoamerických indiánů kmene Atabasků. Říká, že jsou potomky praameričanů, kteří kdysi dávno přešli z Asie přes Beringovu úžinu na americký kontinent. My jsme mezi Kety samotného konce 2. tisíciletí našeho letopočtu. Je poklidná srpnová neděle. Kde se hory dotýkají oblak, bylo jezero hluboké jako noc, široké jako moře. V jezeru žila vědma Chosadam, matka všeho zla. Jednou Alba vylovil velkou černou rybu. Ryba promluvila lidským hlasem. Pusť mne, Albo, odvděčím se ti. Alba rybu pustil zpátky do jezera. Ryba se zasmála černým smíchem. Jsi hloupý, Albo. Víš ty, kdo jsem já? Jsem Chosadam, matka všeho zla. Roku 1581 dobyl nájemný oddíl kozáka Jermaka hlavní město Sibiře Kašlik. Netrvalo ani 100 let a Ketové se stali stejně jako ostatní původní obyvatelé nekonečných prostor za Uralem, součástí ruské imperiální říše. Ketský národ byl na vyhynutí. Hlad, nemoci a alkohol kosili Kety po stovkách. Významný ruský osvícenec, otec Irinarch, řekl, co jsme dali domorodcům, vodku a tabák.
Přinutili jsme je, aby si zvykli na jídlo z mouky. A obilí se tady pěstovat nedá. Učinili jsme je na sobě zcela závislými. Dnešní civilizace přinesla malému lesnímu národu materiální pokrok. V Sulomáji je diesel agregát. V několika domech mají barevný televizor, který přijímá signál družicové antény. V kulturním domě je kulečník. Národ Ketů má svou prastarou kulturu. Nezmizela v nenávratnu jako u mnoha jiných malých národů světa. Dnes se však tradičním uměleckým řemeslům již nikdo nevěnuje. Na vzdělávání původních obyvatel Sibiře vynakládá stát velké prostředky. Většina Ketů umí číst a psát. Jakou šanci na zachování národní identity má necelý 1000 příslušníků ketského národa? Zákony genetiky jsou neúprosné. Statečný Alba, mladý a krásný, jako jsou hvězdy na nebi, se rozhněval. Neunikneš mi, Chosadam. Dokud budu živ, nenajdeš klidu na zemi ani pod vodou. Vznikají nové sociální struktury. Původní lovecké nebo rybářské občiny nahradila jiná pracovní seskupení. Tak je tomu i v obci Surguticha, ležící na dolním Jeniseji, 800 kilometrů severněji než Sulomája. Někteří její obyvatelé pracují v rybném sovchozu. V jedné sezóně odvádějí státu okolo 7 tun ryb. Na konci vesnice stojí farma stříbrných lišek. Pěstování kožešinové zvěře je činnost dříve Ketům zcela neznámá. Dnes putují z vesnice Surgutichy do velkých měst celé Evropy kožešiny stříbrných lišek za nejméně 100 000 rublů ročně. Surguticha je bohatá vesnice. Mléko, na Sibiři tak vzácné, mohou podávat i svým stříbrným liškám. Vesnice má mlékárnu a 15 dojnic. Také malé stádo koní, jeden kolový traktor a jeden pásák. V každé rodině je smečka psů, zároveň loveckých i tažných do postrojů saní. Ve vesnici je cirkulárka a několik rodin vlastní i ruční motorové pily. Někteří lovci používají v zimě sněžný skútr. Dojala nás péče, jakou vesničané věnují dětem. Irina Petrovna, rodem Ketka a učitelka zdejší mateřské školky, nám řekla. V naše vrímě, náš národ
переживает такую стадию. My mladí svůj jazyk už neznáme. Rozumíme ještě některým slovům, ale vyjádřit se v kečtině už neumíme. Naši rodiče nás nejsou schopni kecky naučit. Museli bychom se svůj jazyk učit ve škole, ale nemáme ani kecký slavikář. Náš malý národ mizí. Asi miluje do okolních velkých národů. A můj chlapec taky není ket. И это зависит от того, что люди, наши родители, не приучили нас к ему. Уже русский язык, он берет свое первенство перед нами. И мы не умеем на своем языке разговаривать. И это очень обидно, что наш народ, он вымирает. И уже через несколько лет, может быть, нашего народа уже больше не будет. Náš jazyk bude mrtvý jazyk, jak latinský. Tam, kde Alba udeřil mečem o zem, vytekla z jezera řeka. Černá ryba mrskla ocasem a pustila se k severu. Alba zaspíval píseň a rozletěl se za rybou. Ryba pluje pod hladinou, prorývá skály, Alba letí nad zemí, rozbíjí hory. Chosadam, matka zla, a Alba, první člověk, otevírají řece cestu. Dlouho pronásledoval Alba Chosadam k severu, až dostihli moře. Chosadam se usadila na Černém ostrově, Alba se stal otcem národa Ketů. Igor Maksunov ze Surgutichy je ket. V zimě loví zvěř, v létě pracuje na sovchozních stavbách. Je mu 38 let, má 28letou ženu Lenu a 3 děti. Ninočku, Viktora a Denise. Igor staví pro rodinu dům. Řekl nám... No, jak, чтобы žít, jak lidé живут, что ли? Rozhodli jsme se, že se zařídíme, abychom mohli... No, jak bych to řekl? Abychom mohli žít jako ostatní lidi. A jak spolu doma mluvíme? A jak děti učíme? Samozřejmě kecky. Děti chodí do školy a rodnému jazyku odvykají. Jedno slovo si zapamatují, druhé zapomenou. A zůstalo nás ketů velmi málo. Národy jsou jako lidé. Jejich vývoj má ustálený řád. Vznikají, stárnou a zanikají. Taková je historie lidstva. Je v lidských silách tento proces změnit nebo dokonce zastavit? Dnes, koncem 20. století, jsme hrdí na to, když se nám podaří zachránit starý chrám, vymírající rostliny nebo ohrožené živočišné druhy. Na sibirské řece Jeniseji žijí lidé jednoho z nejstarších národů Sibiře, ketové. A keto v kečtině znamená člověk. Jednoho dne se Albovi dny naplnili. Vydal se na poslední cestu. Nikdo neví proč a nikdo neví kam. Jen ketové vědí, že mléčná dráha na zimní obloze je stopou Albových saní. Až se naplní číše, Alba, mladý a krásný, jako jsou hvězdy na nebi, se vrátí.